Milí přátelé, je první jarní den a já jsem si říkal, že to je příležitost k tomu říct něco pozitivního. Něco, co mě udělalo radost. Včera přijímala Miroslava Němcová, poslankyně, členka parlamentu České republiky, gratulace od příznivců, kteří jí přinesli kytice, aby jí poděkovali za to, jak se zachovala při inauguraci prezidenta republiky. To byl ten okamžik, kdy ve Vladislavském sále prezident republiky mluvil možná spíše o sobě a spíše o minulosti, než o nás a o budoucnosti, kdy se někdo v sále najednou vstyčil a potichu odešel. Jednoznačně, bez velkých slov. Touhle osobou byla Miroslava Němcová, připojili se k ní potom i další. Tohle její gesto, bez velkých slov, vyslovilo to, co my jsme mnozí cítili. Že se to vlastně nepatří, aby prezident republiky takhle mluvil. Že ta slavnostní chvíle vyžaduje ještě něco jiného. Zaujalo mě, co všecko Miroslava Němcová potom s těmi kyticemi udělala. Poté, co poděkovala, vyslovila, co v tu chvíli cítí, tak šla a ty kytice položila na místa zvlášť drahá svému srdci. Dneska ráno jsem šel po malé straně a tu kytici jsem tam viděl a ptal jsem se, kde se tam vzala. Je to u památníku Milady Horákové, tam kousek vedle parlamentu. Další kytici, teprve potom jsem se dozvěděl, že to byla právě Miroslava Němcová, kdo ji tam položil. Další kytici potom položila na újezdě u Paty Petřína, kde je pomník obětem totality. A tu třetí, na třetí místo, na hrob Jana Patočky, filozofa, velkého muže, který věřil ve svobodu a v to, že bez odpovědnosti svoboda nemůže být. Často se dneska mluví o tom, jestli studenti a žáci mohou vůbec mluvit do politiky, jestli mohou jít demonstrovat. Dokonce jsem musel doma podepisovat omluvenku naší dceři, že chyběla na vyučování, protože šla před školu, aby vyjádřila solidaritu se stávkujícími. Ale mně napadá, že ta odpověď je přeci jasná. Samozřejmě otázky veřejné nebo politické do školy patří. Naši žáci někdy dobře vědí, co nosil Jan Žižka ráno nebo večer, co snídal nebo večeřel, ale k té současnosti se často v hodinách dějepisu už ani neprokoušou. Zdá se mi proto správné, když mohou naživo komentovat to, co se děje v politice, proč máme dneska takovou ústavu, jakou jsme zdědili po rozdělení federace, jak vznikala ta ústava, na co navazovala a jak se dnešní prezident chová a jak se chovali jeho předchůdci. Zdá se mi, že to je možná mnohem lepší způsob výuky, než kdybychom jim pořád připomínali to, co bylo v minulých staletích. Takže nesmí se to přehánět, naprosto souhlasím. Člověk by neměl ve školách najít nějaké stranické, zanícené projevy, to by nebylo v pořádku. Ale na druhou stranu dětem umožnit, aby se zajímali o politiku a o to, co se děje, a ptali se často i nepříjemné otázky, to je vlastně zcela na místě. Sám jsem nedávno byl v jedné škole a musím říci, že zasvěcenost a zvídavost těch studentů byla taková, že jsem si říkal, bravo, z těch budou totiž dobří občané. Co to je občanství? To neznamená jenom, že na internetu klikneme někam myší. To je také to, že vyjdeme do ulic, že se ozveme, že jdeme volit, že předtím přemýšlíme a nasloucháme jeden druhého. Takže říkal jsem si, mám dvě dobré zprávy. Chtěl jsem se o ně podělit a nejenom proto, že je jarní den, první jarní den, ale také, že se možná blízká na lepší časy. Každá takováhle změna a takové očekávání je totiž nadějí, že s tím můžeme něco dělat. Každý z nás. Tak do toho.